Jiří Stivín je jazzman, flétnista a skladatel. Studoval nejdříve kameru na pražské FAMU, poté na Royal Academy of Music v Londýně a skladbu na AMU v Praze. Hře na flétnu se učil u Milana Muclingera a Jiřího Válka. Interpretuje hudbu středověku, renesance i baroka, tedy mimo jiné. Hovořili jsme spolu u něj doma, prošli jsme jeho bohatou sbírku fléten, ukázal nám i fotografie Alena Ginsberga z jeho návštěvy Prahy v 60. letech. A ještě jedna věc. Rozhovor doplňuje unikátní záznam z vystoupení právě Jiřího Stivína a geniálního kontrabasisty Miroslava Vitouše. To se odehrálo v sídle velvyslance USA v Praze Normana Eisena v rámci hudebního festivalu Americké jaro. Jaké byly vaše profesní etapy? Začal jste Big Beatem, na tu flétničku asi ne, že? Cože? Na tu flétničku se nezačal v Big Beatem. No jo, hrál jsem tam taky. No bylo to vlastně v době, než jsem začal tím Big Beatem a hned jsem se od nich odešel potom kvůli Dixielandu. A vy jste hrál na flétnu v Big Beatu? Ne, tam jsem hrál na klarinet, ale teď jsem si uvědomil, vlastně na flétnu jsem tam nehrál, to jsem ještě na ní nehrál vůbec. To jsem hrál na saxofon nějak a flétnu jsem měl, ale klár, na to jste chrčel na ten saxofon. Tak, ano. A vy jste začínal Big Beat teda u Sputniku. To byla Sputniku, první Big Beatová skupina. Pak už jsem žádnou Big Beat, pak jsem si říkal, to není ono, já radši bych improvizoval, tam jsem moc neimprovizoval, tam se spíš přidávalo. Tak jsem šel do nějakého Big Bandu, Dixielandu, nějakého závodního klubu nebo co. A potom jsme začali už dávat dokupy. Nejprve, jo, to byl první orchestr, kde jsem hrál jazz, jmenoval se Jazz Ted, na piano tam hrál Karel Svoboda, slavný hitmaker, v té době jazz, jako to ještě, studoval zubařinu, myslím, on byl stomatolog. A vystudoval? Ne, myslím, že ne, pak už jako no. Ale takže Karel Svoboda, já, Pepi Kvejboda na bicí, co by student prvního ročníku konzervatoře, to bylo v někdy 62. A byl festival v divadle Na Zábradlí a tam jsem hrál na zobcovou flétnu, si ještě do dneška pamatuju, Lotosový květ, takovou jazzovou skladbu, protože Příčnou jsem ještě ne, ale saxofon, jo. No a tak to bylo takový období a potom jsem hrál různě v takových, že jo, kapelách, dokonce jsem hrál i s Horníčkem a se Skopeckým v Tvrďáku, tam jsem byl v té divadelní kapele. No a když jsem skončil školu, tak jsem potřeboval jít na vojnu. A to je ta hlavní etapa moje životně vlastně zlomová, že jsem chtěl jít do armádního filmu, abych se ulil, že jo. Jenomže ten rok zrovna v armádní filmu nebrali, vždycky brali obrok. A tak jsem měl jít někam do Litoměřic do posádky. A to jsem si řekl, no, to je teda čudo. A shodou okolností jsem potkal na Národní třídě Mirka Válka, dirigenta, že jo. Brachu Jirky Válka, který mě učil na flétnu potom taky skvěle. A on říká, hele, ty hraješ na ten saxofon. Já říkám, no, hele, my máme v Auzu, teď zakládáme nový muzikálový orchestr, než jsi tam. Já říkám, ty blázen, to víš, že jo, já mám jít drama na vojnu. Tak mě vzali a byl jsem 2 roky v armádním uměleckém souboru v orchestru. Podsta svaté Cecílii, každoročně patronka kouštířů. To už bylo asi 25. No, no, no. Vždycky v Rudolfínu jsme to dělali, teď už asi v Rudolfínu ne, protože oni už nevědí, co by za to měli chtít. Aha. Ale byla to taková vlastně by snobl záležitost. Svatá Cecílie je narozená, den má teda narozenin den před mýma narozeninama, takže to spojuju s oslavama. A je svatá Cecílie patronka hudebníků, takže je to vlastně a všech kumštířů vlastně, že? Kumštířů, takže vždycky hrajeme jak starou muziku, tak právě improvizace a jazz a všelaký ptákoviny dohromady. Takže uvidím, jestli letos se vůbec do toho dostanu. Je to všechno o penězích, co si budeme povídat. V kolika letech jste začal vnímat svět a v kolika letech jste začal vnímat to, že cítíte hudbu? Vnímat svět jsem začal, když jsem se narodil samozřejmě a pamatuju si dokonce i příjezd ruských tanků, to je 45. To jsme bydleli v Čelakovicích a já to přesně vím, jak ty tanky takhle jeli. A ještě vím, že jsem seděl ve sklepě, to byla nějaká, jak se tomu říká, no normálně v krytu, protože byl nějaký nálet tam, že byly ty nálety na Prahu, takže mi nějaká paní tam dávala sušenky, no a to mi bylo asi 2,5, že jo. Tak to už jsem začal vnímat. No ale jako co se týče umění, si pamatuju, že jsem se jednou strašně nudil, to si do dneška pamatuju,
nerad to říkám, na Trnkově jsem snu noci svatojánský, jako na ty loutky, jak tancují, a to mě bylo asi 5 nebo kolik. To vás nebavilo? Strašně ne. Děti to znáte, ne? Ty, podle mě Trnka nedělá pro děti. Když jste zjistil, že máte, že umíte zpívat, jsem zjistil, že neumím. No dobře, ale máte sluch, takže vám ty tóny něco říkají. Moje máma herečka Eva Svobodová, že jo, takže jsem byl celý život mezi v divadelním prostředí. Chodil jsem do městských divadel pražských na premiéry, že jo, a tak různě. Hrál se moje ségra Zuzana Stivínová. Zuzana je sama doma, ta dělala vlastně v Semaforu. Začínala taky ty Zuzanovský pořady, který mimochodem Suchý nám tady říkali, že to u nás točil, že to původně se mělo jmenovat Martina je sama doma. A že když pak sehnali Zuzanu, tak to přejmenovali jakože podle Zuzany. No a takže ona, k nám chodili herci, že jo, zkoušeli, že jo, tam Zuzanu kolik do třídy, Petr Kostka, že jo, Franta Němec byl později, ale Jirka Kodet, Petr Kostka, Satoranský, já nevím ještě všechno. A ty u nás zkoušeli a hráli a také, no, takže já jsem byl takový, jakoby... A to jste nebyl malej přece, no, to oni starší, než no, oni jsou kolikrát mladší, no, než vy. Bylo asi 14, 15. No tak vrstevníci vaši v podstatě to byli. No, trošku starší byli, no. O trošku. O 2 roky, o 3, no. To v té době to byl velký rozdíl. No, vlastně. A z té staré plejády herců vzpomínáte na někoho, kdo vám utkvěl? No, Mařenka Rosulková, to je naše velká rodina, přítelkyně, kmotra mý dcery první a kamarádka mý mámy teda, že který spolu vlastně žili, hráli a jezdili na dovolený a tak. No a pak samozřejmě tisíce všech těch, teda tisíce ne, ale všichni ty slavní herci z městských divadel, který pak přešli do Národního, já nevím, až na výjimky, ale tak Lukavský, Kemr, že jo, já nevím, kdo tam všechno ještě byl. No a Cupák s Voskou a tyhle ty všichni, ty sem všechny k nám chodili, u nás se to scházelo. Jarka Adamová byla velká kamarádka u nás a paní Kačírková, nevím, kdo všechno, Švormová. Libuše Švormová a samozřejmě pyšná princezna taky, Alena Vránová. Všechny znám vlastně, všichni, když jsem dělal, já jsem kdysi točil film o mý mámě, který se jmenuje Máma a já. Běží to, je to v televizi, hodinový film o tom, když mámě bylo jako 100 let, tak jsem udělal takový jako. A to jsem sehnal, ona se narodila 1. května, takže 1. května 2007 ve Slávii se sešli pamětníci, byl tam právě ještě pan Lukavský a všichni ty, pan Fischer a Lipský a všichni tyhle ty, a tak jsme si o ní povídali. Pokud vím, tak maminka vás dala napřed na housle. No jo, no jako dítě. To jsme... A to jste nenáviděl? To mě nebavilo teda, to bylo proti... A řekněte mi jednu věc. No. Jak člověk zjistí, že ho baví hrát na hudební nástroj, když jeden nenávidí? Je to ten správnej? Jak zjistí, že ta píšťalka je to správný? Nehrál byste líp třeba, nevím, na basu? Nebo to nevím, něco? To je všechno osudová záležitost. Jak osud, to je štěstí, náhoda. Píšťalku moje ségra dostala od někoho, když chodila na Damu, nějakou zobcovou flétnu, a nechtěla jí, tak mi ji dala, já jsem na ní začal hrát, že? A to, tím to začalo. Že? To je celý. A jezdil jsem se scoutama, teda v té době to byl turistický oddíl, po těch táborech a po všem, a vždycky jsem tam hrál a učil jsem se, pak jsem potkal pana Munzlingera, což byl jako velký světový flétnista, že jo, pražský Ars Rediviva, a ten mě začal zasvěcovat do tajů barokní hudby. A říkal, když hraješ na tuhle tu flétnu, proč nehraješ ty koncerty, co jsou pro ní napsané? Jsem říkal, pro tohle, že jsou napsané nějaký koncerty. Říkal, no Vivaldi a Telemana Bach. No tak jsem se tomu začal věnovat a začalo mě to bavit. A v té době, když jsem to hrál, to ještě nikdo nedělal. Jo, to jste vystudoval, to byl ten Kvancův pokus o návod, jak hrát na příčnou flétnu pokus z roku návod, 1752? No, k tomu mě právě Munzlinger dovedl, protože to je skvělá knížka vůbec, jak jsem doporučuji, teda pokus o návod. Prýmá 1000 stran. No, to je možný. Johann Joachim Kvan byl ukecanej.
A to tady mám. A to jsou noty, nebo on to píše? Ne, on to psal všechno. Krásně psal. Tam jsou takové věci, jako po... Chce-li se stát někdo muzikantem, musí mít přirozený talent nebo přirozené nadání. Ale nesmí si myslet, že ho má. Musí ho opravdu mít. Což je právě krásný, protože spousta lidí hraje na hudební nástroje a na konci zjistí, že vlastně na to vůbec nemá talent. Naučí se řemeslo. No. A tím to skončí, jako vlastně, že jo. Kdyby dělali třeba, kdyby měl talent třeba na bubnictví nebo na něco, kdyby tak byl třeba daleko lepší obovník než nějaký muzikant. No. Podívejte se, divadelníci říkají, že divadlo je především řemeslo. Vy říkáte, hudba to je jenom řemeslo, musí tam být něco navíc. Je hudba řemeslo? No samozřejmě, řemeslo pomáhá. Ne, hudba je něco, co nás oslovuje jako naši druhou signální soustavu, teda pokud ji chceme poslouchat, pokud chceme jenom, aby na nás působila, tak je to na první signální soustavu, je to dus, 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 dus. To neposloucháme, to se dostáváme do tranzu nebo do určitý nálady, což je dobře, já tomu vůbec proti tomu nic nemám. Ale jako hudba jako taková, to je jako výtvarné umění a všechno působí na naše vlastně, na naší fantazii. Že? A aby jsme rozvíjeli fantazii, no tak musíme v sobě mít nějaké zkušenosti nebo musíme mít na to nějaký talent vůbec, nebo zděděný nějaký buňky na to. No a když se někdo naučí jenom to řemeslo a nemá právě ty, jak tomu já tomu říkám, nejsou v tom ty spodní proudy, vždycky. No tak je to samozřejmě zahraju správně. Když to vezmete takhle, kolik na světě umí hrát klavíristů na klavír? Já myslím, že jsou jich miliony. No a kolik jich chci poslouchat? 2-3 ze celý té plejády světových klavíristů. Že jo? A čím to je? Hrajou ty samé noty. A jak to, že najednou ty samé noty někomu něco říkají a jinému ne? Jako, nebo a když to hraje někdo jiný, tak neříkají. Protože tam nejsou právě ty spodní proudy. Já jsem si kdysi dělával fotky sám, vždycky s nějakým umělcem. Když tady byl Bernstein v Praze, tak mě nikdo s ním nevyfotil, když jsme spolu někde hráli. Tak od té doby jsem si vzal míčko a všech. Vždycky jsem se se slavnýma lidma fotil. A tak to trvalo asi 10 let a teď už jenom tady mám pověšení všechny ty fotky, co jsem si sám s různými osobnostmi udělal, ale jich mraky. Takže Bernsteina nemáte? Bohužel právě, no. Mám samozřejmě Clintona tady, to jsme v Redutě na záchodě. Některý lidi tu mám víckrát Škvoreckýho, že jo, tady, a nevím, tady jsou různý. Řekněte mi, Clinton, jak hraje na saxofon? Umí na to, naučili ho na škole, jako samozřejmě trošku. Ale myslím, že to nebyl, tam nebyla to pro mě nejvyšší naléhavost, jak jste řekl. A která fotka je taková nejkurióznější tady? Nejkurióznější? Já vám nevím, to je těžko říct, to já jsem nikdy... O tom neuvažoval. Nebo jako na kterou si říkáte, když se na to díváte, u které se nejvíc zastavíte třeba. S Havlem? S Havlem, jo, tady je zajímavé, ano, s Havlem. Protože Havel si řekl, že chce taky čepici mojí na hlavu. Nahoře mám, jsem jako já s čepici a on říká, no. Ty se furt fotíš čepici a já chci taky jednou, aby ty jsi byl bez čepice. Já jsem byl s čepici. A Havel s čepicí. S Karlem Velebným z SH Quintetu, ten mě říkal, tak už jsem se k filmu vůbec, jsem si řekl, film konec, mě baví muzika. No a s Velebným jsme hráli jazz, Evou Olmerovou a různě možně, pak s Linha Singers a tak možně. A pak jsme se nabourali s autem s Velebným, takže Velebný přestal hrát a já jsem odjel na rok do Anglie. To byl další zlom, protože to bylo v kterém roce to bylo? V 69, co se ještě smělo, že jo.
69. Taky právě se mi líbí mladý jazzmeni, říkají, no tom, ten musel být pěkný bolševik, ten Stevie, když mohl jít do Anglie na rok. Jo. Tehdy se dalo. Oni si to neuvědomili, že to náhodou na pozvání, že to v té době šlo. Ale právě jsem tam měl hrát s nějakou kapelou v Anglii 3 roky a jsem řekl, já nechci emigrovat, já pojedu domů, to bylo nějak koncem 69. Všichni se měli vracet. Že to byla jakoby taková amnestie, nicméně já tam nebyl bez povolení. Ale přijel jsem sem a chtěl jsem vyjet znovu a oni už mě nepustili. Že? Takže jsme obnovili vlastně Jazzkvé Praha. Ano, Jazzkvé Praha jsme zase, a natušili jsme první desku s těma, s Blue Effectama, Konjunkci. Jo. To jsme ještě dělali s Martinem Kratochvílem a potom já jsem si udělal svoji kapelu, Martin šel jinou cestou a my jsme dělali ten free jazz. A Jiří Stivín, a co Jazz System a tak různě, to jelo pořád dál. No a tak dál, to já nevím, to pak už, co bylo dál? No pak jsem se oženil, pak Národní divadlo, tam jsem hrál v divadelním orchestru, dokonce jsem tam měl dirigovat, teda dirigoval jsem, to bylo srandovní, ale já jsem utekl, protože jsem zjistil, co to obnáší, to není jenom ta profese. To no je a to, co to obnáší teda? No to je to kamaráčov, ty, jak někdy, jak si lidi mysleli z kapely, že budu dirigent, jo, tak se u mě v baráku netrhli dveře. Furt každý mě chodil navštěvovat a jako kamarádice a tohle to. A najednou, a jak se zjistilo, že nebudu dirigent, tak už vůbec mě nikdo ani nepozdravil. Ale to je normální. No to, tak člověk, ale jak je to srandovně, jak si člověk uvědomuje, co by to obnášelo jako všechno. Řekne, to není moje parketa. Takže jsem šel na volnou nohu, s Rudlou Daškem jsme dělali tandem, že jo, a já jsem od té doby vlastně byl na volné noze. A dělal jsem hodně filmové muziky a tak koncertovali jsme a tak. A která ta etapa profesní vám nejvíc chybí a už není, do které byste se nejraději vrátil? No, takový to free jazzový hraní, takový to volný, protože bohužel u nás v Česku, nebo v Československu, ten free jazz, ta volná muzika, to, o čem vlastně mluví trošku taky Mirek Vitouš, se tady nechytla. Ten muzikanti zkrátka to moc, byli takový, jako byl jako i Kotrubenko a byli, takový, to se mi moc líbilo, ty měli skvělou kapelu, která se jmenovala Jazz Half Sextet, jo. A byli 3, jo. No to je no, bylo to skvělý, to byla Jana Koupková a ještě myslím Kotrubenko a myslím Petr Šprunknat. To bylo skvělý takovýhle, a teďhle to mě chybí, tady všichni hrajou jako někdo, že jo. Furt hrajeme jak Američani, furt hrajeme ten blues, jako samozřejmě blues je skvělá záležitost, to je 12 taktů, to je úplně, to je neopakovatelný, to je geniálně vymyšlený, že jo. To je jako jaro, leto, podzim, zima, to je jako 12 měsíců, 12 tónů stupnice. Furt je to, ta 12 tam lítá všude, jako jo. A to se hraje furt dokola, je to jako v 4 ročních období, můžete to hrát pořád. A ta 12 pořád píše. Vy se známe tím, že máte v hudbě humor. Dovedete to nějak popsat? No ne, co to je humor v hudbě? Humor v hudbě. Mě baví bavit. Nemyslím tím, že si strčíte do nosu flétničku, ale jako skutečně v hudbě. Ne, mě baví, já svým způsobem člověk, když hraje, tak myslí trochu na publikum, že jo. Vždycky, když dělám koncert, tak jako, když hraju pro babičky, tak jim tam nedělám free jazz, jo. Že jo, když chodím tady do domova důchodců za bomboniéru jim hrát, tak jim tam hrajou nějaký Mozarty, že jo, Bachy a nějaký, občas nějakou lidovku nebo tak. Takže vždycky by se měl člověk přizpůsobit tomu, pro koho hraje. I když je to diskutábl, některý umělci si dělají to svoje a je jim vlastně jedno,
jako jestli se to někomu líbí nebo nelíbí. I v jazzu to tak je, že jo. Jsou jazzmeni, kteří dokonce milují nudit publikum, že ano. A je jim to jedno, že nikdo nebo, ale hlavně si dělají to svoje a je to osobitý. No a asi mám trošku zděděný nějaký ty šaškovský maníry, no tak to občas člověka napadne. Zvlášť, když se dělá tak ta free jazz muzika, já hodně jezdím evropským jazzovým orchestrem do světa, teď jsem byl zrovna v Düsseldorfu a v Německu, a je tam spousta mezinárodních muzikantů, teda muzikantů z jiných zemí, a tam se hraje tak, že si řekneme, že jdeme na pódium a neřekneme si, co budeme hrát, že jo. A takhle jsem hrával s Kocábem a se Soukupem, když ještě Soukup hrál Ondra na basu a ano. Michal Kocáb, tak jsme takhle hrávali v triu. Jak jste se jmenovali? My jsme se jmenovali nejdřív Masokosti, protože to byl Masokosti, to byl ještě Malina, jsme byli čtyři, Malina, Kocáb, Soukup, Stivín. A pak jsme byli jenom Sokosti. A to jsme šli na pódium a ty jsme losovali, kdo začne třeba, nebo tak, ale tím to haslo a hodinu jsme hráli a vůbec jsme si nic neřekli. Se dostal k Ginsbergovi? Já jsem se k němu dostal přes kamaráda Andyho Lasse. Andy Lass to byl člověk, který byl tady, jeho rodina byla americká, ale pracovali tady a on byl jako vlastně Čechoameričani. A my jsme se dobře kamarádili dost často a já jsem v té době končil FAMU nějak a takže jsem vymýšlel nějaký, jak se tomu říká, absolventský koncert, ne koncerty, ale absolventský film a tak. Chtěl jsem dělat Cooks a všechno možný, pak nakonec na to nebyl materiál. Nicméně on právě, Bílkuš uměl dobře anglicky a říkal, hele, jednou mi volal, říkal, je tu Ginsberg v Praze, hele, mám foťák a jdem ho navštívit, jo. Jsem říkal, jsi se zbláznil, tam nás k němu nepustí. A on říkal, a jasně, tak jsem vzal foťák, svoji lejku a šli jsme do Esplanádu, ne Esplanádu, to bylo na Ambasador na Václaváku, on tam bydlel. A oni nás k němu pustili, jako do pokoje normálně. Žádný manažer, nic. Tam jako... byl dole jenom Vrátnej a on tam seděl normálně, že jo, a hulil, tady jsou ty fotky, můžu ukázat. Normálně jsme si povídali asi 2 hodiny, pak on říkal, přijďte zítra, já si musím koupit boty, jedu do Moskvy. Tak jsme chodili normálně, v Kotcích si kupoval boty, pak u Bati boty nekoupil žádný teda. Pak jsme byli u Koček, zase tam měl ten notísek, kvůli kterýmu ho potom vyhodili. Protože tam měl nějaký vtipy na bolševiky nebo něco, tak někdo mohl ukrát. A no on jel do Moskvy, protože tam byl vnímaný jako buřič, že jo? No jasně. No. Ale stejně byl u nás vnímaný jako buřič proti komunismu, což je... No přesně, no. Ale nicméně já jsem ho teda fotil, hodně fotek jsem udělal a několikrát jsme se teda s ním sešli, on s tím Andym si povídal, já jsem anglicky v té době nějak zvlášť moc neuměl, tak jsem to bral spíš jenom obrazově. Ještě Vladimíra Čerepková, tu šla jednou po Národní třídě a potkal, mám taky asi 3 fotky z toho. Ta byla úplně vyděšená, že najednou vidí Ginsberga. A tak šli do Violy, že? Tak mám i nějaký fotky z toho. Jde v hotelu Ambasador na Václavském náměstí, kam nás pustili. Nechápu vůbec, jak se to stalo s tím Andy Lassem. Tady právě vylez, myslím, z koupelny zdrogovaný právě. Tady jsem já. Jo. Je Václavák dole za ním, že? To je u těch Koček a tady je ten notísek jeho slavný. To u Bati, kupoval boty do Moskvy. A nekoupil. Nekoupil, no. Nelíbili se mu. A pak jsme ještě v Kotcích byli. No a to už je v Kotcích, vidíte tady, kouká na nějaký válenky. No a tohle Čerepková na Národní třídě,
taky právě osudově potkal na Národní třídě Ginsberga, tedy ve Viole spolu sedějí. Básnířka avantgardní. Vy jste toho Ginsberga zachycoval proto, že jste vyučený firmař. Vy jste vystudoval FAMU. No, já jsem ho zachycoval proto, protože to bylo zajímavý, že jo. Samozřejmě vystudoval jsem kameru na FAMU a říkal jsem si, to se může hodit, to bude reportáž, ten Andy o něm psal a chtěli jsme to dát do Mladého světa. To si pamatuju, že jsme tam byli, to tam bylo s tím Hudcem. To bylo 65. 65. A Mladý svět, oni se na to koukali a říkali, to jsou skvělý fotky, to vydáme, uděláme dvojstránku nebo něco, jenomže oni toho Ginsberga vyhostili, takže z toho sešlo, že jo. Pak se Ginsberg nesměl prezentovat. Že jo? Co udělal? No, udělal. Oni samozřejmě ho tu neměli rádi vůbec, jako oni by byli radši, kdyby tu vůbec nebyl, že jo. A já si myslím, že to bylo hlavně kvůli tomu notýsku, který mu ukradli, kde měl zapsaný různý takový vtipy na komunisty a takovýhle věci. Komunisti mu ukradli notýsek. Samozřejmě, oni potřebovali nějaký důvod, jak ho vyhostit, že jo. A je někde ten notýsek? Ten nevím, kde je. Já ho mám na fotce v jedný, jako když byli u koček, dokonce i nějaký písmenka, jsou tam na té fotky k přečtení. Takže nevíte přesně, co v něm bylo? Ne, vůbec ne. Strašně zásá relikvie. No. Ne, možná, že je pravda, že by se o tom dalo pídit. No. Protože, no tak on se mu ztratil, on neví, kdo ho ukradl, že jo. Jo, ale asi to byli komunisti, estebáci někde, že jo, a mají ho někde ještě možná založený v nějakých análech. Je nějaký konkrétní moment nebo chvíle, kdy jste si uvědomil, já mám ty spodní proudy? No z fleku, když jsem slyšel tu, jak se to říká, tu muziku jazzovou, improvizovanou, tak jsem si řekl, jak je možný, že na tohle musí člověk umět hrát, jako to se dá hrát rovnou. Jo. A vzal jsem nástroj a hrál jsem s nima rovnou. A hned jsem si myslel, že jsem nejlepší úplně stejně jako oni, přestože to tak vůbec nebylo. Takže je to tím způsobem určitá drzost. Že jako takový ty, co mají tu pokoru a říkají, že nejdřív se musí všechno přesně naučit, to řemeslo a pak teprve můžete prtavořech, to není v pořádku podle mě. Proto jsem založil Centrum pro improvizaci v umění, které tady v tomhletom mlejně v Dubnu budeme mít zase další už asi 43. workshop, kde se snažím právě vysvětlit, že to není jenom v té technice a ne v tom řemesle, ale že to umění je v něčem jiném ještě taky, že jo. Když jsou třeba černoši, který umí hrát jenom na škatulku od sirek a zpívá a je slavnej, že jo. A je to o tom přesvědčení, o té nejvyšší naléhavosti se tomu říká. Když něco dělám, tak to dělám proto, že musím, protože chci a baví mě to, že jo. A v ten moment už poslovím třeba i ostatní. Když to prší do vás, ta inspirace, zapisujete to nebo to rovnou hrajete? Ne, rovnou hraju samozřejmě, protože zaprvé to nemám rád, to zapisování, že jo? A ono, když už to zapisujete, tak už to vlastně posunujete někam jinam. To už není jenom samotná improvizace, ale to už se snažíte něco zachovat na prno, to je lepší nahrávat, že jo? To ten Mozart, ten to měl všechno v hlavě, ten to měl, ale akorát bohu taky strašně nerad psal, že jo? On to měl hotový, on říkal, já to mám, tu operu mám hotovou, a tak mám jít, říkal, no já ji mám tady. Jo, ale to napsat, to je strašná otrava, že jo, strašný, zvlášť ještě v té době, to muselo být šílené, než se to všechno ty nožičky. Nebo Bach, ten byl skvělej v tom, ten psal, partitury se nedělaly, že jo, v té době baroku, jenom když jako pro nějaký zvláštní příležitosti, to například ta hudební obětina, tak on začal psát koncert, třeba violu, jako třetí hlas, že jo, od prvního taktu až do posledního. Jo, nevím, třeba 450 taktů napsal. A pak psal třeba basu. Od prvního taktu až do posledního. Ne jako v partituře, takhle napít to všechno. A měl to v hlavě spočítaný, už to měl všechno. A všechno do sebe zapasovalo. Tadyhle to je barokní flétna. No tak zahrajte kousek Bacha. Na tohle zrovna, to já na barokní flétnu, to asi nedokážu. Thank you.
No tak to se hrálo, je zajímavý, že v té době se hrálo na tyhle flétny, to mělo jenom 6 dírek, jednu klapku, teď je to moderní hodně. Jednou jenom vždycky, no. Vždycky mám jenom jednu dnešní škera. Až chně, tak se pořídí nová, no. Teď mám ještě všechny ty foťáky starý, který už se samozřejmě tady. Pajlarda, kdybyste chtěli. A s kterým foťákem jste působil na FAMu? No, na FAMu jsem Nebo s kterou kamerou? To byla vaše kamera? S touhle, tahle Leica, to je moje oblíbená. To už jsem dělal tohle sutka. A s kterým foťákem jste fotil Ginsberga? K tyhle lejkou, to je všechno jasně. Touhletou lejkou. A absolvoval jste s tou kamerou? Ne, to jsem ještě neměl v té době, to bylo. V té době jsme točili ještě na osmičky taky, to ještě vůbec ne. Jsme měli nájezdy na kravatu slavný byly, protože nebyly reflexní, že jo, tak to vždycky místo na ksif jsme dali na nějakou kravatu někomu. Co vás nejvíc v hudbě omezuje? No samozřejmě, když chci zahrát hudbu někoho jiného, tak se to musím opravdu naučit. A někdy mě omezuje třeba ta technika, kterou nebo Vivaldi napíše koncerty, kde skutečně vyžaduje virtuózní hraní a to člověk musí natrénovat. Takže abych to zahrál dobře, tak se to musím naučit. A když na to není moc času, tak to vlastně člověka omezuje a vlastně to ani nemůže hrát. Protože by si udělal ostudu, nebo já nevím, protože to lidi znají, že jo, ty mému partituru a kouká, říká, hele, tam je napsané, jsou tyhle noty a oni tam nejsou. Dobře, a cítíte se nesvobodný tady v té partituře, omezen partiturou, protože svoboda je poznaná nutnost, znáte-li hranice, umíte se pohybovat, jste svoboden. Já se cítím právě, když třeba hraju toho Bacha, tu svitu H-mol, která je přesně napsaná, že jo, pro tu flétnu i pro ten orchestr, tam to do sebe zapadá. Tak se cítím jako spíš osvícen tou Bachovou hudbou a potěšen, že ji můžu hrát. Je to o něčem jiným, než tvořím samo svoji vlastní muziku, nebo když improvizuju. Ale ten Bach je opravdu génius, protože v tom je právě už jenom v těch notách, ten se nedá zkazit, ten Bach. Že? Tam jsou ty spodní proudy daný. Vy velký improvizátor a Bach, který to má přesně napsaný. Jak to jde dohromady? No, je to tak. Já mě nejdřív přivedlo k té staré muzice to, že jsem se dozvěděl, jak teda z toho Kvance, tak jako od Munzlingera, a že v baroku se improvizovalo právě. A to si říkám, improvizace, to mě nejvíc baví. Tak jsem začal studovat a zjišťovat, jak to s tím improvizací bylo. Samozřejmě, improvizovalo se v určitém duchu barokním, mohl se různě varírovat, nebo jak se tomu říká, zdobit ty noty a při repeticích po malých větách se dělaly všelijaký záležitosti navíc. Bach sám třeba vypracoval po malou větu po Marcellova hobového koncertu, vypracoval, jak by si to představoval, že by to ten solista měl hrát. A to jsou úplně jiné noty, než ty, co napsal ten Marcello. A to neznamená, že by ten muzikant musel přesně hrát to, co si sám potom, ale že by to měl hrát, jak se říká, z fleku. Takže improvizovat, jako to se nedělá. Podobně jsou kadence. Kadence už se teďka vůbec z fleku, jak se říká, nehraje. Vždycky si každý tu kadenci zkomponuje, připraví v Mozartových koncertech a přesně se to naučí. Ale v té době to byla improvizace. Že? A já to tak dělám rád a čas, že hraju Mozartův koncert, tak se těším na to, až orchestr přestane a já si budu moct vyblbnout. No tady je spousta nástrojů, který člověk, já to sebou nevozím, protože
No a jak jste k těm všem přišel, to jste přece nekupoval. Ale jo, no to víte většinu, jo. Samozřejmě to je drahý, to je takováhle fletna. To je z palisandru, to stojí spousty peněz, akorát už vám to nikdo nedá, ty peníze. Ale proč to všechno kupujete, teď toho máte dost? Ne, no každá je jiná, každá hraje jiný, trošičku jinak. A všechny hrajou, jo? Všechny hrajou, samozřejmě. Všechny až na pár výjimek tady. Nejdůležitější je to, když vím, že tam mám třeba posluchače a improvizujeme, tak to jsou posluchači, jsou svědci originálu premiéry a derniéry nějaký hry, která už nikdy v životě se nebude znova opakovat. Že jo? A dokonce je nepříjemný, když víme, že nás někdo filmuje nebo točí, se to nahrává, tak vždycky člověk hraje jinak. No. To je jako, že jako fotok, když vás chtějí fotit, říkají, tvařte se přirozeně, budete fotografován, že jo. Nebo ve studiu rozsvítí se červená a člověku se sevřou ty hýždě. Že? Ale musíte mít nějaký řemeslo, abyste mohl improvizovat. Když máte 12 blues, tak prostě musíte mít ten základ a na tom základě potom improvizovat. Měl bych, když chci hrát s ostatníma a děláme to, tak samozřejmě, ale to právě Mirek by to už správně říká, že se cítí svázaný, že v nějakým tom, a když jsme právě hráli, mě to docela vyhovovalo, že občas člověk jako vybočí z toho, někam jako vyleze, že není jako v tom boxu, jako v tom jako v tom chomoutu přímo. Ale to už potřebuje zase nějakou určitou sounáležitost a spolucítění. Vy si musíte povídat. Když to sedne, tak je to ono. Tohle je basovka klasická, no, to je basová fletna normální. No, ale tam budou pavouci nebo nějaký myši. No. To musím vyfoukat. No a na to se právě dá vyvádět takový blbosti jako... No a vy jste byl několikrát nejlepší saxofonista, počínaje rokem 67. No to samozřejmě, no tak on tu moc saxofonistu nebylo, tak to se mi líbilo jak Krautgartner, protože jsem vyhrál nějakou soutěž, právě Krautgartner to ved a říkal, no konečně se zase někdo našel jiný a mě už to nebaví furt, že jsem jako ten první tady. Ale neříkejte, že to bylo jenom kvůli tomu, že vás bylo málo. No to ne, no byl ještě Felix Průmyslováček, že jo. takhle mu říkal pan Vlach, ten byl skvělý. Řekněte mi něco o panu Vlachovi, o něm je spousta historií. Máte nějakou historku s ním, jak se s ním hrálo? Nebo panáčku, Vlach byl jediný profesionální šéf, který vždycky, když chtěl, abych s ním hrál, tak mi volal on osobně, žádný manažer nebo tak, pane Vlach. On tam, panáčku, prosím vás, tady Vlach. Přijďte nám zahrát do studia nějaký solo, že jo, bezvadný vždycky. A vždycky to byl skvělej, no. Já nevím, asi já ho zase osobně moc to spíš kluci, kteří s ním hráli v kapele, já jsem tam jenom soloval. Tohle jsem nikdy nevěděl, na co je. To se mi líbilo, že je dřevěný. A jsem to jednou někde zjistil. Víte, na co to je? To je nějaký list, ne? Je to na srovnávání karet. Aby se karty narovnaly, než se začne hrát. To je
Asi já nevím, tak v té době do karty byla asi vzácná, ale že tam když vždycky, jak se hraje, tak se zohýbali, tak je tam vždycky nasrali. To je dobrý tohle. Tady panovky, že jo, taky to klasika, panovy flétny. A tak dále. Jak se lze uživit hudbou, obzvlášť v případě, kdy si můžeme všechno stáhnout? No, je to pravda, že se třeba CDčka už se přestávají prodávat, že jo, a takhle uživit. Pravděpodobně koncerty musí člověk schánět a myslím si, že nejdůležitější je mít někoho, kdo vás umí prodat. A to je profese. To není jako umět hrát, je jedna věc, a druhá věc je umět prodat. No, ale to je, tady to skoro nikdo neumí, protože se to nesmělo, že jo. Za bolševika to bylo zakázané, tyhle ty věci. A je to, ono je umění jedna věc a biznis to je druhá věc. To jde vedle sebe, ale vůbec to nemusí se spolu spojit. Jo. Když je člověk v umění a není v biznisu, tak může být skvělej, nejlepší na světě a nikdo se o něm nikdy nedozví. Že? A může být člověk v biznisu a není dobrý umělec a frčí. Jako, jo. A pak je tady další kategorie hudebníků, jako jste vy. Vy už toho manažera asi nepotřebujete. Jo, já celý život by člověk ho schání. To, že to je normální, to je problém, od jak živa. Já ho nepotřebuju, potřeboval bych ho. Jenomže já mu nevydělám ty peníze. Vy už se prodáváte sám? Ne, ten, který umí dělat manažery, tak jde za tím, kde je hodně peněz. A není to taky tím, jak to přijímá publikum? Řekněte mi, mně připadalo v těch 70. letech, že jsme ohromně vyspělé jazzové publikum v Praze. No. Je to tak, že české publikum je vyspělé, které vnímá hudbu? Já myslím, že jo, že je tady dost těch mladých muzikantů a že se na to zase začíná chodit, že už to přešlo ta doba toho duzdusování a tyhle z těch tý první signální. Třeba tahle, to je jedna z mých posledních, je stará, no. stará ta tenorka ve starém ladění, že 415. Ta je, tady už má klapky, protože by na ně člověk nedošáhl na ty dírky, že jo, to je vždycky tak hrůzný. Co zahrajete na to? To musel nastavit. Mm-hmm. Ale ta hra je krásně a na tu jsem hrál teďka v Americe na Miami jsme hráli barokní pražský trio. A kde se vám nejlíp hraje? To je vždycky těžký říct, jako jak nejlíp hraje, no tak záleží na tom spíš, s kým se mi nejlíp hraje, nebo tak jako proko. No s tím, s kým zrovna hraju, to je, jak se mi někdo zeptal, na jaký nástroj hraju nejradši a jsem říkal, no na ten, na který zrovna hraju, že jo, to musím. Pane Stevene, já si neodpustím a řeknu to samé o víně, protože pan profesor Wilhelm Krauss, no, který zemřel v 86 letech nedávno, jako guru vinařský, který bohužel naše vinaře moc neosvítil, tak na otázku, jaké máte rád víno, pane profesore, odpovídá, já mám rád víno, které mi chutná a chutná mi to, na které mám právě chuť. Čímž jako samozřejmě obloukem se dostal přes ty složitosti až sem a to je přesně ono. To mě připomíná zase podobný výraz nebo podobnou hlášku, kterou řekl Billy Scanover, já nevím, jestli víte, kdo to byl Hlas Amerika, to byl Voice of America, jsme poslouchali za bolševika vždycky v noci, jazzová stanice a já jsem pak tady byl někdy v 68. tady dokonce byl a já jsem se ho jednou ptal, nebo někdo se ho ptal na nějakým, co je to pro vás jazz? Co je to vlastně jazz? A on řekl, jazz je pro mě jakákoliv hudba, kterou poslouchám, když chci poslouchat jazz. Tohle je moje první flétna, na tu právě Ondra Očenaš vyměnil za hodinky a pak už ji nechtěl, tak říkal, jestli ji nechci. A na tu jsem začínal, na tu hraju s Valdemarem Matuškou, jak se to jmenovalo, Slaví si z Madridu, to je moje první na tohle vlastně. To jste hrál? Na tuhle, tam hraju solo na flétnu takový. To už skoro nehraje, ale to by byla moje první flétna, nechám si ji dát ještě dokupy asi.
Pane Stivine, čím víc se člověk blíží ke konci svého světa, tak se mu mění priority, mění se mu myšlení. Jaké by byly vaše životní principy před, já nevím, 40-50 lety a jaké jsou vaše životní pocity teď, který je ten nejdůležitější? Životní pocit, no tak samozřejmě, čím je člověk starší, tak tím víc myslí na to zdraví, že jo, to máte vždycky, protože nechce skončit jako někde v nějakým tom, že jo, starobinci, nemohoucí, takže to je jedna z věcí a druhý samozřejmě myslí na svoje blízky, aby pro ně mohl udělat co nejvíc, aby ten jejich život byl stále něco. Čili přestává být sobecký? Přestává. Já si myslím, že každý chlap je trošku sobecký. To si budem, co si budeme povídat. Jenom to, že jsme ješitný, už je sobecký. Že? Jste ješitný? Samozřejmě. Jako. Jak se to projevuje? No tak, že člověk, no přemýšlím, jak třeba vypadáte, vám, když mě teďka filmujete, že jo. To jako, a když mi to je svým způsobem jedno, tak si člověk říká, sakra, jestli to jsem zvědavý, jak tam budu vypadat. Takže čepici si ani za boha nesundáte. Vy byste chtěl, abych si sundal čepici? No, takhle. Děkuju. Ano, rádo by stálo. Musí mít hudba příběh? Vidíte, tady byl takový malíř jeden, který se jmenoval Miloušek Kurovský. Já nevím, jestli se ho pamatujete. Nový svět, tam měl ateliér. Na novém světě a on byl takový velký fanda jazzu. A vždycky chodil a řval a vždycky tomu dával tu atmosféru, což samozřejmě jazzmeni mají rádi. A on byl ředitelem nebo šéfem společnosti umělců, svazu umělců, kteří nejsou v žádném svazu. A dokonce, takže já chci říct to, že to příběh může být i to, že žádný není. Ale já to takhle zhelejte neberu, já nejsem žádný, jak se tomu říká, filozof, nebo že bych to tímhle tím směrem se snažil propojovat, nebo tak. Já si myslím, že člověk má žít, aby dělal, aby, tak, aby měl pocit, že není na to na světě zbytečně. Že jo? No. A tady to je docela zajímavá záležitost. Když jsme byli s klukama mladí, v 60, tak jsme jeli k moři, tady nahoře. Potom jsme se náhodou potkali po dlouhé době a zrovna jsme si stoupili, tak stejně už jsme si vůbec nepamatovali. A pak jsme se potkali... Počkejte, ale vy nejste k poznání tady na té fotce nahoře. To, no. Vy jste vpravo teda. No a to jsem já tohle, za mlada jsem vypadal jinak. No. Tady taky a tady už jsem skoro v poznání, ne? No. To není tak starý tohle. No to, ale to je svět, který už dávno skončil, to je... To je vždycky Šmokovi se líbila ta fotka, říká, kuci, jak se to tam drželi ty klobouky. Říká, pane profesor, je to, vy se nikdy nedozvíte. No tak mi řekněte, jak jste to tam drželi. No, tak jak to, tak to si člověk, to člověka dá, se to se dá napadnout. Fakt to bylo tak, jak si myslím. Nebudem to prozrazovat.